Co je to tu za povyk, popsy? Vidím, že to má rád. Kde ty kachny jsou? Bingo, mám nápad. Dáme jim něco k jídlu. Jenom malinko. Mají malinké zobáčky, Bingo. Bingo, podívej. Tamhle je jedna. Kde? Tamhle. Kde? Nic nevidím. Ach, kachničko. Kachno, kam jen zmizela? Šššt. Stůj jako socha. Aha, jako socha. Bingo. Jako socha. Jako socha. Kachna! Bingo! Flope, proč ke mně ty kachny nejdou? Protože děláš velký rámus, Bingo. Aha. Kachny se leknou, když uděláš to svoje blululul. Když jsi malá kachnička jako já, tak se bojíš rámusu a prudkých pohybů. Káč, káč, káč. Káč, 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 káč. Káč, káč, káč. Je, co to je? Jen listy. Ne, podívej. Ahoj. Je tam velká tma. A je to tam slizké a vlhké. Flope, podívej, to je žába. Aha, ahoj, žábo. Ahoj, žabko. Oh, kdybych já byl malá žabka, tak bych se vás asi bál. Nechcete ji vystrašit tak, že uteče, že ne? Ne. Neboj se mě, žabko. Zůstaň tu s námi. Do toho, žabko, skoč. Je celá slizká. A podívej na její vypouklé oči. Necháme si ji. Kde? Můžeme jí postavit domek. Ano, žabý domek. Je, to by mohl být domek pro žabku. Je mě, Bingo. Jsem žabko. Proč tam nechce skočit, Flope? Dej jí chvilku. Možná se jí nelíbí domek z kyblíku, Bingo. Ale líbí. Opatrně. Podívej, už je v domečku. To je moje žába. Já jsem ji taky našla. Můžu si ji nechat, Flope? To záleží na žabce. Zůstane, pokud se jí tam bude líbit. Ale je to jen kyblík. Musíme ho trochu vylepšit. Ano, vylepšíme ho pro žabku. Lízej rychle, než se rozteče. Správně. Co to bylo? Ta voda vystříkla, Flope. Slyšel jsem to. Podíváme se. To je žabka. Ahoj, žabko. Žabko? Asi je jí horko jako nám. Ano. A chce se taky koupat ve vodě. Flope, nelíbí se jí tam. Ona chce jít ven. No tak, žabko, skoč. Budeme jí muset pomoct. Neboj se, žabko, pomůžeme ti. Můžu ji nabrat. Dobrý nápad, tak položíme ty nanuky. No tak pojď, žabko. Hlavně opatrně, ať té žabce neublížíš. Dobře, pojď, žabko. Ona plave pryč. Tady, Bingo, zkus to znovu. Pomalu, pomalu. Uplavala pryč. Možná, že se bojí, Bingo. Když budeš ten kýbl držet naprosto nehybně, možná, že k tobě připlave. Naprosto nehybně. Aha. Tudy, žabko. Tak. To je ono. Flope, už je v tom kýblíku. Dobrá práce, Bingo. Lukáš, pomůžu ti. Pomalu, pomalu. Tak, necháme ji ve stínu.
Opatrně. Tak jdi, žabko. To je ono. Ahoj, žabko. Oh, zvládl jsem to. Pomohl jsem žabce. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Zase. Bingo. Jo, jdu si pro číslo 7. Tak pojď, Bingo. Tady je další. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Zase je jich šest. Hloupé žaludy. To není možné. Zdá se, že některé žaludy zmizely. Ale kam zmizely, Flope? Co kdybychom to zkusili zjistit? Schováme se tamhle za to křoví. A teď musíme být všichni tiše jako myšky. Tak, co tam vidíte? Nevidím tam vůbec nic, Flope. Ne. Zatím ne. Ještě chvíli počkejte. Uvidíte, co se stane. Koukám se. Koukám, jak můžu. To je veverka. Podívejte, papá naše žaludy. Drzá veverka. Hele, už jsi zas vzala další. Myslím, že tenhle ten nejí, Sulo. Od našího někam pryč. Proč? Pojďme se na to podívat. Sulo, nechce zůstat v klidu. Je překrásný. Máš ho na papíře, Sulo. Jú, já zbožňuju motýlky. Podívejte. Ano tak. Podívejte, kam pak letí. Byl unavený. Necháme si ho? Ne, to nemůžeme. Motýly nepatří dovnitř. Flop má pravdu. Musí být někde venku u kytiče. Ano! Letí ponem, chytíme ho! On chce letět ven. Hele! Myslím, že máš pravdu. Zkusme mu pomoct. Co to dělá? Tam ne, motýlku. Já ho chytím. Ne, opatrně, pandu. S motýly musíš být opatrný. Jsou velmi křehoučtí. Otevřeme dveře a všechna okna a on si najde cestu sám. Dobře, otevřeme dveře. No tak, motýlku, už musíš letět ven. Podívej se, motýlku, všechny kytičky jsou tamhle. A kde je teď? Nevidím ho. Motýlku, kde pak jsi? Už někam odletěl. Asi ano. Co to je, Flope? Pojďme to zjistit. Pojďte, holinky, jdeme to zjistit. Cák, cák, cák. Šnek! Flope, je to Šnek? Aha, ta stopa byla od Šneka. Pozdravte Šneka, holinky. Ahoj. Ahoj. Flope, proč je tady tolik Šneků? No, Šneci mají mokro rádi. A květiny? Ty mají taky rádi mokro? Ano, květiny mokro zbožňují, Bingu. Jako moje holínky. Tamhle je. Takže si chce hrát. Dobře. Kocoure. Opatrně, Bingu. Nezapomeň, že tě ten kocour nezná a ty neznáš jeho. Je pryč. Možná, že je nesmělý, Bingu. Všechny kočky nejsou stejné. Vylez, kocourku. Budu tvůj kamarád. Kocourku. Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Flope, udělal a běžel. Jo.
Ale Arlo tě zná, Bingu. Bingu! Ahoj, Pando. Jejda, co pak se stalo? Vystrašil mě jeden kocour. Ne, ale nebyl to Arlo, že ne? Ne, Arlo je můj kamarád. Byl to nový kocour, ještě jsme ho neviděli. Jak vypadal, Bingu? Jako Arlo, ale s bílou hlavičkou. Aha, to je Palička. Ano, Palička. Odvedle. No, nemám tu kočku rád. Měl bys něco o kočce Paličce vědět. Pojď, ukážu ti to. A půjdeš tam se mnou, Flope? Jistě, že. Musíš být potichu. Páni, to jsou koťata, Flope, koťata. Jsou tak malinká. Jsou to Paliččina koťata. Je to jejich maminka. No jasně, Palička je holka a ne kluk. Strakatá koťata. Podívejte, každé má úplně jinou barvu. Ano, je tam hnědé a tam černé. A zrzavé. Perfektní. Jejda. Flope! Koukni. Flope! Pejsek! Ahoj, pejsku. Vrať se, pejsku. Aha, tady je. Počkej chvíli, Bingu. Nevíme, jestli je ten pes přátelský. Někteří psi občas koušou. Ale on má můj míč? Ano, a ten si vezmeme. Jen se s ním musíme zkamarádit. Ale jak? Co kdybych to nejdřív zkusil já a ty to uděláš podle mě? No, tak dobře. Nejdřív napřáhneš ruku, aby si tě pejsek mohl očichat. Líže tě, Flope. Vidíš, vrtí ocasem. To znamená, že je spokojený. Teď to zkus ty, Bingu. To je ono. Natáhni k němu ruku. Čichá si ke mně. Flope, lechtá to. Pejsek ti tak ukazuje, že tě má rád. Asi mu chutnám, Flope. A teď už ho můžu pohladit, Flope. Jasně, opatrně. Je tak měkoučký. To ano. Jak se jmenuje? To nevím, Bingu. Jmenovku nemá. Nestratil se, Flope? Možná. Nezdá se, že by ho někdo hledal. Můžeme si ho nechat. No, ne. Ale můžeme se o něj postarat, než přijde jeho páníček. Chce si se mnou házet. Ano. Je oslintaný. O nic nejde, potom si umyjeme ruce. Ty jsi šikovný, pejsek. Ah, ah, ah.